Je to vlastně, když jdete do ptáka, jedna ale úplně jinak. Kdy má vytočený nohy? Tady ty špičky nejsou klasicky takhle v ptákovi, ale jsou vytočený. Tohle se masáž, jo? Budeš, padej hlavou dolů. Teda spíš houpen, počkej, já mám křeč. To se obvykle nestává, ale... Jeden za uherský rok. Dělej, vyplakej to! Ještě 10 kilometrů! Takže, ještě 10! V téhle pozici, až budete, tak tady zase jakoby nemá co stát, tady to je fakt jako jakoby stabilní. Můžete tam trošku toho ruce proklepat. Tímto způsobem. Potom ho vezmete a mírně ho vytočíte tak, abyste ho protáhli. Na druhou stranu. Potom vezmete za ruce. Natáhnete, tlačíte špičkama do protipohybu. Natáhnete ho a potom mu dáte pěknou masáž. Důležitá věc, špičky dolů, letce. Protože jinak to vypadá jako tak nějak takhle, je to nestabilní. Je důležité, aby tam prostě byly ty špičky dolů. A pak fakt jako... Ale jinak brchtěla úplně volně. A pak úplně prostě uvolněný tělo, všechno. Je to jednoduchý, takže se v tom prostřídejte. I ti, co byli teďka letci celou dobu, tak na chvilku si... Můžete klidně si poušit se to snížit. Dobrý ten butek, jak chceš. Snížit se to a prostě pracovat jako loktama. Wow. A pak klasický výstup. Takže jakže to do? Ale dám nohy na záda. Na lopatky. A Terka si jenom lehne směrem dozadu. A Terka se rozvalí jak vyvržený morvaň. Přesně. A teďka v téhle pozici já Terce budu dávat masážním způsobem, že budu propínat vlastně špičky a tím vlastně jako jí uhýbat. Úplně se tam uvolněte, z tohohle se jako nějak nedá moc spadnout, když nejste hodně nešikovní, ale mělo by to být fakt jakoby v pohodě. Ukážeme jim, co se dá z tohohle pak udělat. Jakože pokročím jednu tu, nebo? Ne, myslela jsem ten Ikarian. No, ne, potom až. Spirál. Sebe, ještě načo, já. OK, dobře, Ikarian. Ale musíš si posunout nohy. Já vím o tom. OK, už je to takhle poděláme. Z tohohle se dělají Ikariani, budeme to začátky dělat v poslední hodinu. A snad se nám to také povede. Tak jo, na to jo. Ježišmarja, to přesně jsem čekal. Nepovedlo.